Ve čtvrtek 16. dubna začaly kontroly klientů domova pro seniory Spáleniště v Chebu. U těch, u kterých by se projevily klinické příznaky nákazy nemocí COVID-19, by došlo i k odběru vzorků. Chebsko je v současné době místem, kde je nejvíce nakažených lidí. Je tady 125 lidí v okrese Cheb a jenom 50 je ve městě. Já jsem rád, že přímo dnes přijede paní primářka Mercová. Já musím z tohoto místa strašně poděkovat, protože to je vlastně člověk, který má pod sebou odběrová místa. Ona i pracuje na těch odběrových místech, mimo to, že pracuje normálně na urgentní příjmu, takže samozřejmě má největší zkušenosti. Takže jsme se dohodli, že ona dnes přijede právě do tohoto domova, kde dnes stojíme, provede prohlídku našich klientů a tam, kde prostě bude nějaké podezření, že by klient vykazoval klinické příznaky, tak hned na místě se provede testování. Jo? Ano, chceme tímto způsobem postupovat postupně po všech domovech, tak jak to samozřejmě, jak nám to dovolí čas. A mimo to běží standardní odběrová místa, to znamená v Chebu a v Karlových Varech. A samozřejmě jezdí nám odběrové sanity a plus dnes i vlastně sanita armády v rámci chytré karantény. Domovy pro seniory testování vítají. Každá takováhle činnost vyvíjená zvnějšku, která nám objasní zdravotní stav klientů, tak vždycky přinese více klidu. Ten klid nebude stoprocentně nikdy, protože každý den se může někdo nakazit. Největším zdrojem v podstatě, nebo nejrizikovější, jsou zaměstnanci, kteří odcházejí a přicházejí domů. Víte dobře, že Cheb má obrovské množství nakažených lidí. Ze strany našich klientů je riziko u těch klientů, kteří musí pravidelně dojíždět na dialýzu, takže opouštějí sanitkou naše zařízení a vracejí se. Takže to je vlastně nejslabší článek mezi nimi. Výhodou zase je, že máme jednolůžkové pokoje, takže máme připravenou izolaci pro případné nemocné, která bude oddělena od bytové části a i personál bude vyčleněný tak, že nebude docházet k kontaktu se zdravými klienty ani se zdravým personálem. Zařízení ještě před ustavením opatření zakoupilo větší množství logistického zboží, ale i trvanlivých potravin. My jsme nakoupili plný sklad těchto věcí a oni mají možnost, kdykoliv něco z toho chtějí, tak si to nebo koupit. Takže ty základní nákupy máme jako takhle zajištěné a když dojde, tak zase jezdíme nakupovat do Karlových Varů, aby jsme nenakupovali Chebu a nakupujeme. Jeden člověk to nakupuje to zase ve velkém, takže nechodí nikdo. Klienti obzvláště si libují, že dostanou i takovou věc, jako je třeba pivo a myslí si, že budou muset tady být zavřený a nemůžou si dát třeba pivo, který měli rádi, což jsme si řekli, že by nebylo dobře, aby byli omezováni nějak. Nerozmáhá se tady žádné velké pitílko. Smutní jsou, ale zároveň většina z nich prožila válku. A oni zažili dobu, kdy to bylo mnohem a mnohem těžší, takže oni znají horší doby ve svém životě, takže bych řekla, že to snáší relativně dobře. Každý den jim umožňujeme, kdo není schopen sám, tak telefonický kontakt s rodinou. Oni spíš mají obavy o tu rodinu, která je venku. A potom se domluváme, kdo má zájem, tak pomáháme s pomocí Skypeu zprostředkovávat kontakt s rodinou, takže se i vidí a povídají si a dokonce řeknu, že někteří klienti jsou rádi, že se za nima rodina nechodí. Testování bude probíhat i nadále. Karlovarský kraj má konečně dostatečné množství testovacích sad. Jsem strašně rád, že to byla i ta jedna z brzd, proč jsme nemohli vlastně testovat v větší míře. Takže v současné době máme kolem 6 000 odběrových sad, to znamená, to jsou ty velké sady, to jsou takzvané výtěrovky, štětečky. A plus jsme poslali 20 000 rychlotestů do domovů, takže souběžně s tím, že dnes tady bude prováděna prohlídka našich klientů, tak ve všech domovech se intenzivně provádí testování prostřednictvím rychlotestů. A předtím, když jsem mluvil s paní ředitelkou, tak ta říkala, že v tomto domě jsou vlastně všichni zaměstnanci už protestovaní a negativní, takže je to dobrá zpráva. Postupné plánované rozvolnění opatření se podle hejtmana Petra Kubise nebudou určitě týkat provozu domovů pro seniory. I s ohledem na fakt, že se zde nachází hlavní ohrožená skupina obyvatel.
V Karlovarském kraji nebyl k datu 16. dubna zaznamenán žádný případ nákazy v pobytových sociálních službách. V Chebu hodlá městská policie po týdnech domluv přitvrdit svůj postup ke špatně parkujícím řidičům. Ti komplikují provoz nejen při svozu odpadu, ale mohou bránit i hasičům nebo zdravotníkům. V situaci nouzového stavu se jedná podle strážníků o bezohlednost. V současné době se množí na městské policii stížnosti v rámci dopravy. Bohužel je to po celém Chebu. Stížnosti jsou jak od občanů, tak samozřejmě i od zaměstnanců města Chebu v rámci firmy Chetes, kdy neohleduplní občané stěžují parkování, stěžují firmě Chetes k vyvážení odpadu komunálního. Proto městská policie od 14. dubna přistoupila k razantnějšímu řešení přestupků, protože v uplynulých týdnech jsme řešili drobné přestupky. Strážníci dávali za okýnka smajlíky, které se nesmějí, a žádali jsme tam tímto ty neohleduplné řidiče k tomu, aby parkovali správně. Bohužel tohle přišlo vníveč, takže jsme přistoupili k razantnějšímu postupu dle zákona. Kromě zahájení řízení může v některých případech dojít i k odtažení vozidla. Co se týká nošení roušek a zákazu zhlukování, je situace až na výjimky podle městské policie dobrá. Co se týče tady té situace, tak můžu říct, že z 90 až 95% tak občané dodržují tyto opatření, ale bohužel máme ty nepřizpůsobivé občany, kteří bohužel tady to opatření nedodržují. Zejména se jedná ve městě Chebu pěší zóna, krajinná výstava, tam, kde se prostě zhlukují více občanů. I městská policie musela přijmout určitá opatření, která se zatím osvědčují. Smůlu mají zatím připravující se psovodi, kteří nemohli být nasazeni. Zaplať pán Bůh, tak městská policie zatím nemá ani jednoho strážníka v karanténě a ani jednoho nakaženého. Změna nastala v pohybu do budovy, kdy nepouštíme veřejnost do budovy. Samozřejmě používáme větší míře dezinfekční prostředky a ochranné pomůcky, takže zatím nebylo nutné přistupovat k nějakým k rozdílům ve směnách. Psovody máme. Existujeme, bohužel v rámci tady toho nouzového stavu, tak policejní prezidium zakázalo zkoušky, a takže čekáme, až se to uvolní a hned budou prozkoušeni. Já doufám, že splní samozřejmě na výbornou a budou okamžitě nasazeni do výkonu. Lidé také hlásí městské policii pohyb lidí na veřejnosti bez roušek. Dosud to bylo ve zhruba 300 případů. Od začátku toho nouzového stavu tak přes 30 případů jsme oznámili správnímu orgánu porušení opatřeních a samozřejmě řešíme stále a pokračujeme tom dále. Činnost městské policie ale také lidé oceňují. Strážníci v přímém výkonu například obdrželi darem od jednatele soukromé společnosti textilní roušky se slušivou nášivkou. Městský úřad v Sokolově se od pondělí 20. dubna vrací k normálnímu provozu a standardním úředním hodinám, platným před zavedením některých opatření proti šíření nemoci COVID-19. I nadále však platí, že by občané měli v co největší míře upřednostňovat písemný, e-mailový a telefonický kontakt před osobním ve všech případech, pokud je to možné. Úřední hodiny jsou v pondělí až středu denně od 8 do 17 hodin, ve čtvrtek od 8 do 14 a v pátek od 8 do 12 hodin. Pokud se občan vydá na městský úřad osobně, má mít na paměti, že i nadále je třeba dodržovat řadu preventivních opatření proti šíření nákazy. Patří mezi ně povinnost používat ochrannou roušku na obličeji, dodržovat 2-metrový odstup, využívat dezinfekční prostředky a nezhlukovat se v místech, kde se čeká na vyřízení žádosti, například registr vozidel nebo občanské průkazy a podobně. Město také žádá veřejnost, aby využila k vyřízení svých záležitostí i jiné dny v týdnu, než je pondělí a středa. A to kvůli rovnoměrnému rozložení počtu lidí mířících na úřad. Není totiž přípustné, aby se u některých přepážek tvořily fronty a v objektu se zhlukoval větší počet lidí. Úřední hodiny obnovují v plném rozsahu i všechny další městské a obecní úřady v regionu, tedy nejen sokolovský. Pokud si nejste jisti, zda musíte kvůli vyřízení své záležitosti na úřad osobně, kontaktujte nejdříve s dotazem příslušný odbor a jeho úředníky prostřednictvím e-mailu nebo zavolejte na čísla telefonů uvedená v kontaktech na webu města www.sokolov.cz. Úterý 10. března, to je datum, kdy naposled usedli žáci základní školy v nové roli do školních lavic. Od té doby funguje komunikace mezi učiteli a žáky přes mobily a počítače. Když došlo k zavření škol a učitelé rozdávali úkoly a pracovní sešity domů, tak asi nikoho z nás nenapadlo, že ještě o Velikonocích budou prázdné školy a chodby, tak jak to vidíte teď v záběru. Prvotně probíhala komunikace přes bakaláře,
Ale protože se postupně stávaly domácí úkoly nepřehlednými, tak jsme tento týden po školení pedagogů přistoupili k novému systému. Přecházíme na Google Classroom, který přidáváme k bakalářům, kdy je lepší komunikace pro učitele i pro žáky, protože vidí, jaké úkoly mají odevzdat, v jakých termínech, a učitelům se lépe poskytuje zase zpětná vazba žákům, protože můžou vkládat svoje příspěvky do odevzdaných úkolů. Takže přestože za pochodu jsme přecházeli na nový systém, tak věřím, že se s ním popereme jak my jako učitelé, tak i žáci a rodiče. Na prvním stupni je poněkud jednodušší komunikace v tom, že většinou celou třídu učí jedna paní učitelka, takže si může nastavit svoje komunikační zdroje, takže fungují různé jejich webové stránky, přes WhatsApp spolu komunikují. Některá paní učitelka má online vyučování a je tam větší pestrost. Na druhém stupni je třeba přece jenom sjednotit více učitelů pro stejný komunikační kanál, takže právě díky tomu jsme zvolali i již zmiňovaný Google Classroom. V prvních třídách paní učitelka vytváří krátká videa, která dává na YouTube, takže rodiče mají možnost podle těchto výukových videí s dětmi pokračovat ve výuce. Samozřejmě první třídy jsou tratné, že nejsou ve škole téměř nejvíc spolu s devátými třídami, protože malé děti potřebují být v kontaktu se svými paní učitelkami, a proto máme naději, že se situace zlepší a budou se moct děti vrátit zpátky k nám. Děti, které nemají možnost tisku a využívat techniku, tak po kontaktu s svými učiteli mají možnost si přijít do školy vyzvednout vytištěné materiály. Karlovarská a Chebská nemocnice dostali v této náročné době velmi cenný dar. Největší zaměstnavatel v regionu věnoval krajským zdravotnickým zařízením peníze na boj s čínským koronavirem. Jeden šek, ten tý významnější hodnotě 1 000 000 korun, byl od společnosti Sokolovská uhelná akciová společnost, a druhý šek 150 000, což je taky významná částka, byl od odborové organizace Sokolovské uhelné akciové společnosti. Všechny ty peníze samozřejmě u nás budou putovat na náklady, které jsou spojeny právě s opatřením COVID, což jsou ochranné osobní pomůcky. V současné době nakupujeme i germicidní lampy, vůbec některé opatření, které přijímáme, některé třeba u nás v nemocnici, některé pokoje nemají sociální zázemí, takže i dneska už spoptáváme i mobilní WC a podobně. Takže tohleto všechno, tyhle ty všechny finance budou použity právě na tato opatření. Jak vlastně Karlovarská krajská nemocnice současnou situaci zvládá? Situaci se snažíme zvládat, musíme se jí snažit zvládat a prostě postavit se k tomu tak, aby to zdravotnictví fungovalo. Trošku větší problémy máme v Chebské nemocnice, protože v Chebu ten výskyt toho onemocnění je daleko větší. To znamená, tam se potýkáme s personálními problémy, máme tam i nakažený personál, takže dneska jsme jednali i o tom, o výpomoci možných lékařů právě pro nemocnici v Chebu, co se týká pacientů, občanů a tak dále a tak navenek. Já si myslím, že naopak stížnosti nemáme. Ano, trošku diskutabilní byl vždycky otec u porodu, tam se nám objevily některé písemné stížnosti, výhrůžky, ale na druhou stranu musím říct, že jinak to chování těch pacientů je vzorové. I na to odběrové místo v Karlových Varech i v Chebu jezdí ukázněně, máme tam teda k dispozici, za což děkujeme tedy složky integrované záchranného systému, jak policie, čeroměstská policie, tak hasiči nám pomáhají. Takže myslím si, že ta ukázněnost i těch pacientů a občanů jako takových je vzorová.